Obec Josefov pořádá během roku mnoho různých akcí. Mezi ty nejoblíbenější patří i Plkač Trophy Cup. Závod plkačů, traktorů veteránů, traktorů z Koronoviců a babet. Letos již 10. ročník. Ten 10. ročník je jiný v tom, že máme neskutečné vedro, už jsme to měli, mám za to, že jednou, a o to se samozřejmě odvíjí návštěvnost, takže ta návštěvnost je slabší oproti minulým dvou ročníkům, ale je prakticky stejná, tak jako před těmi 3 nebo 4 lety, kdy bylo neskutečný pařák, na slunku bylo snad 50 stupňů, takže je tady zhruba něco málo přes 300 lidí. Na druhou stranu zase tady víc závodníků, tak jako jiné roky, takže se to vyrovná. Asi polovina těch závodníků je domácích, nicméně pak se rekrutují, vlastně jsou tady závodníci z Bohanovic, z Prušánek, mám za to, že z Vracova, z Butěnic, dokonce tady máme jednoho závodníka dneska, mám za to, že z Čeladné, ze Severní Moravy. O vyhlasu se asi pravděpodobně dozvěděli, uvidíme, jak budou spokojeni, ale to až závěrem. Na josefovský Plkač Trophy Cup se tak přijeli podívat úplní nováčci, ale i ostřílení závodníci. Jestliže můžu popsat trať, tak to je nejdelší trať v republice. Ostatní jsou kratší. No a tak jako dá se to, no. My, co jsme zvyklí jezdit po těch traktorech, ale tak nemá to chybu prostě. Jak to u vás jako celé vzniklo, tady ten koníček? No, začalo to vás tak náhodou, protože kamarád u nás v práci viděl, že mám traktor. To jsem měl teda ještě vlastně z 805, statý 805 Kačinap, co tomu říkal lidově. To byly vlastně ty nejlepší podvozky. A tak mě přemluvil, protože byl ze Slovenska, abych jel na Slovensko do Unína. Tak jsem tam jel, to bylo v roce 2007, a od té doby jsem vlastně začal jezdit ty traktoriády. Ačkoliv si to někteří myslí, děti dnes nezajímá jen telefon a Fortnite. Některé baví i závodit. V Josefově pro ně proto připravili Plkač Kinder. Zúčastníš se taky letos závodu? Už jsme jeli. A jaké to bylo? Dobré. A řekl bys, že něco na té trati těžké? Jo, když jsme vyjížděli takový kopec, tak jsme se postavili trošku na zadní. Mně se tady aj na tom líbí, že jsou ty kategorie, jakože jsou po skupinkách těch traktorů, že to nejede všecko v kuse, protože některé traktory jsou zpracované na rychlost a některé třeba ne, a proto je to tak rozdělené. Já předpokládám, že končit nehodláme, já osobně určitě ne, protože vlastně celá ta organizace jde za mnou jako za hlavním organizátorem a za hlavním sponzorem za obcí, ale nicméně velmi si vážím toho, že ty moji kluci hasiči a ti děvčata a kluci vlastně, co se podílejí na té organizátoři, že to chtějí se mnou dělat. Už jsme se bavili nad příštím ročníkem a ten příští ročník bude prakticky totožný. Co funguje, se nemění a nemá důvod cokoliv měnit na úspěšné akci. Plkač Trophy Cup v Josefově je pro lidi spíše zábavou než profesionálním závodem s mnoha disciplínami. Nadšenci závodí a ostatní je s nadšením sledují. Obec navíc pro všechny návštěvníky zajišťuje kofolu a pivo zdarma, což v takto horkém dni rozhodně bodne. Z dobrovolných příspěvků na pití bude navíc polovina věnována na charitativní účely. Teď už nezbývá nic jiného, než vyhlížet 11. ročník, který se uskuteční opět za rok.